Tell us something about the game, please. Okay. First of all, congratulations to Opava, deserved win. They showed how you have to play a level of physicality in order to be top 2-3 teams in the league. And that is what I was trying to explain to my players, especially on halftime, that they would come aggressive, that they wouldn't let the game just go by them like this. And that's actually what happened, and we didn't receiving 23 second chance points from 13 offensive rebounds and losing 22 balls. It is impossible to win against opponents that are much lower level than Opava, not to think to play against Opava, even to try to play. So basically these were aspects of the game that they were better, and that changed the completely result of the game. I hope that we will understand our mistakes of physicality and playing physical in tough courts like Opava is, in order to try to compete to be in the upper part of the table. Thank you. Určitě trenér gratuluje Opavě a jako hlavně čeho se týkalo, o čem mluvil, tak bylo, že Opava ukázala, že pokud chce hrát nějaký tým na vrcholu tabulky, tak musí hrát fyzicky, musí hrát tvrdě, a to se nám vůbec nepovedlo na to nějak odpovědět, nějak se ty jejich tvrdosti a agresivitě vyrovnat. A z toho byl ten rozdíl. Měli nevím kolik, 23 bodů, myslím, že... Second chance, myslím. 23. Jo, takže po útočném doskoku měli 23 bodů, druhé šancí a 22 ztrát, a to jako to hovoří za všechno. Nejde vyhrát tady s tím statistikou. Díky, Michale. Peťo, buď tak hodný. Petr Čudek, Opava. Děkuju za gratulaci. Zápas měl dvě půlky. První z naší strany byla jako noc, druhá jako den. My jsme nevyužili vůbec toho, že soupeř byl po daleké cestě. Byl hrál v neděli těžký zápas Ústí nad Labem. Byli jsme laxní, dělal nám velmi problém Appleby, který byl v pohybu, dělal si s náma, co chtěl. Nás držel Kuba Šířina v bodově, poločas byl 46-38, a takhle my hrát nemůžeme. V útoku jsme nepředvedli vůbec nic a v obraně to bylo velmi laxní, bez energie, bez tvrdosti. Druhá půlka byla úplně něčem jiném. Vstoupil úplně jiný tým, no, velmi agresivně ta pětice zahájila, byla párkrát jsme získali míče při zdvojení, byla tam šňura 20-0 a ta rozhodla o tomhle zápase. Samozřejmě soupeř má svoji kvalitu, má zkušenost, ještě se vrátil na nějakých 6 bodů, ale přece jenom už tím, že jsme se vrátili takhle do hry, tak už jsme to dohráli. Hodně nám pomohly dvě trojky od Ludka Jurečky, který nás uklidnil. V určitých fázích jsme byli hodně čitelní, že hrál jenom Kuba Šířina a ostatní hráli velmi, velmi pasivně. Jsem velmi rád za tohle vítězství i za rozdíl, který může hrát roli v pozdějším součtu, ale samozřejmě musím na druhou stranu říct, že to není rozdíl mezi těma dvěma týmama. Soupeři přeji šťastnou cestu. Díky. Michale, přidej nějaké dvě slova. No, já si musím o co přidat. Moc víc k tomu říct nejde, protože trenér, takže asi jenom dodám, že na to musíme trošku zapracovat na té agresivitě, protože na tréninku, jako už tady zaznělo celé tady, na tréninku se hodně mlátíme a potom nejsme schopni to nějak přenést do toho zápasu. Jako to asi musíme nějak změnit. Díky. To je všechno, co bych dodal. A Luďo, prosím tě. Pro mě nejtěžší, já taky nevím, co bych moc dodal. Jsem rád jenom, že ten druhý poločas pro nás vyšel možná plus 30 nebo ještě víc, že jsme prostě z té šatny přišli úplně jiný tým, že jsme ukázali, kdo je tady doma, a s tou agresivitou jsme prostě donutili USK ztrácet míče, dali jsme nějaké střely a to nás nakoplo, diváci nás hnali a pak jsme se uklidnili a jsem rád za to plus 24 z USK, to je super výsledek, takže já doufám, že to potvrdíme teď v sobotu v Ostravě. Díky. Peťo, nejúžitečnější hráč. Vždyť, Hudička.